Nazdar Marveláci, v minulém videu jsme se podívali na mé lekce angličtiny, ale dneska se mrkneme na to, co se událo ve světě Marvel za uplynulý týden. Jdeme na to! Black Widow dostala finální trailer, který nám opět poodhalil několik zajímavých věcí, hlavně o Taskmasterovi. Dozvěděli jsme se, že Task a Natasha mají společnou minulost a také jsme mohli poprvé v akci vidět jeho kopírovací schopnosti. Pro ty, kteří věřili, že pod maskou Taskmastera se schovává Rachel Weisz, přišlo velké zklamání, protože jsme zde mohli vidět scénu, kde Taskmaster právě na ní útočí. Jeho identita se ale menším nedopatřením odhalila, a to mimo trailer. Herec O.T. Fuckbenle ve svém příspěvku, kde sdílel trailer, přidal hashtag s písmeny TM, což by možná mohlo naznačovat, že tuhle roli hraje právě on. Disney nám prozradil, kdy se zhruba dočkáme seriálu Loki, který se chystá pro Disney+. Seriál se na obrazovky dostane začátkem roku 2021, ale nebyl nám prozrazen konkrétní měsíc. Loki se aktuálně natáčí stejně jako další projekt Disney+, Falcon a Winter Soldier, který uvidíme na obrazovkách již v srpnu tohoto roku. Mezi filmy fáze 4 se také nachází velmi očekávaný čtvrtý film Thora. Herec Vin Diesel, který hraje Groota, prozradil, že v určitém rozsahu zde uvidíme i Strážce galaxie, což dává smysl, když jsme naposled Thora viděli s nimi. Strážce galaxie také uvidíme ve svém třetím filmu, který bohužel zatím nemá stanovený datum vydání, protože režisér filmu James Gunn musí nejprve dodělat svůj aktuální projekt, kterým je Suicide Squad pro sousedy z DC. Tak a to je z dnešních aktualit všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho sdílet, dejte nám odběr, napište nám něco hezkého do komentářů, my vám hned odpovíme a budeme se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a čau.